Zdarec, Benatar, jeden z prvních reakčních kanálů, který má docela dost super video, nevěřte nikomu. Ten důvod, proč jsem tam, kde právě teď jsem, je, abych vás požádal jako člověk, který stál u té první vlny reakčních kanálů v Česku, neposlouchejte reakční kanály. A tím se snažím říct, nesledujte reakční kanály, to nemůžu nikomu přikazovat ani doporučovat. Naopak je dobře, že na videoplatformě, jako je YouTube, máme takhle rozmanitý jako obsah, aby lidi dokázali si najít to, co se líbí jim, to je super. Jasně. Ale já se snažím říct, neposlouchejte reakční kanály, protože já jsem byl reakční kanál a vím, jak fungujeme. Hlavní problém reakční... No, to jsem zvědavý, protože já vidím dva velký problémy u reakčních kanálů. Dva. Reakční kanálů je v tom, že vy musíte najít nějaký video a být ideálně první, kdo na něj reaguje. Je tam tedy nějaký asi aspekt jo? časovosti v tom, že jako vy musíte být prostě aktuálně teď a tady ten první, kdo to prostě vezme a zhodnotí to, protože je tam nechci říct nějaký jako nátlak, ale je prostě poptávka po tom, aby někdo prostě zhodnotil nějakou tu třeba nějaký to drama, nějakou krizi, co se právě děje a byl první, co se k tomu prostě vyjádří. To... Jo, když to chytneš, asi že jsi jeden z prvních máš narvaný views. Ale vede k jedné věci, k jedné jediný věci, a to je, že reakční kanály absolutně nepřemýšlejí nad tím, o čem mluví a jak o tom mluví. Ano, pokud děláte stovky a stovky reakcí, tak jsou asi případy, ve kterých je to vlastně jako jedno. Pokud se třeba jenom zasmějete nad nějakým videem a třeba ho zhodnotíte. Ve finále ono by to bylo jedno celkově, prostě něco zhodnotíš, něco probereš jsem tam si udělal nějaký research, že je to něco hlubšího, vy teď jako problém s Kerry a jejíma chlapama, zejma <coughs> betama. A právě proto já víceméně jako třeba ani nechci být reakční kanál. Jo. Proto radši hodnotím ty, uh, kteří plácají ty své blbosti a k tomu se dostaneme. Ale jsou případy, který jsou prostě komplexnější. Ten obrázek je prostě komplexnější, ten celý případ Job. je mnohem komplikovanější, než se může zdát. A z pohledu reakčního kanálu, vy k tomu nemáte co přidat. Nedáváte tomu žádnou přidanou hodnotu. Svůj názor, což nevím, jestli je nebo není přidaná hodnota, ale ten vlastní názor k tomu celému nemusí být vždycky to správný ořechový, to je fakt vezmete třeba to první video, který jako uvidíte s tím, že by mohlo být dobrý na nějakou reakci a hnedka potom zapínáte kameru a prostě žbreptáte první blbosti, které vás napadnou a který vypadnou z té pusy. Pak to sestříháte, dáte to někam na internet a už vlastně ani nevíte, co jste vůbec říkali v tom videu. Já si dovolím říct, že to není úplně pravda, v tomhle případě, protože tak možná vypadaly reakce před několika XY rokama, dneska ty reakce musí být krapitek propracovanější a měly by mít nějakou větší hloubku, aby byly sledovaný. Což samozřejmě se netýká zase tak úplně těch, kteří se vezou na té absolutní vlně špičky. Jo? A já o tomhle něco vím. Já jsem tohle dělal pořád, ale dneska už mnohem líp chápu, jak strašně ničivý dopad to vlastně mělo a jak nezodpovědný a zbrký to ode mě bylo. Když jsem asi před 7-8 lety našel video doktora Nešpora na YouTube, kde dělal tu svoji terapii s Míchem, tak první, co mě napadlo, protože mi bylo 16, je, že to je ale psycho. To je ale psycho člověk, tak ho vezmeme a budeme se mu smát a budeme se z něj dělat srandu. Ale terapie s Míchem tím pádem zafungovala. Budeme znevažovat to, co dělá, i když vůbec nemáme širší kontext toho, co vlastně vůbec dělá. Já jsem netušil, že to vůbec je adiktolog snad z té doby, ale bylo mi to jedno. Šlo mi o to dělat si z někoho legraci, udělat tu reakci a mít ty zhlédnutí a moci říct, jo, tohle byla dobře odvedená práce. Ideálně někoho zhodit, jasně, a narvat si na tom to svý. Ale nebyla, jo, nebyla a dneska už to vidím úplně jinak. Dneska už vím i mnohem víc o závislostech, adiktologii, o tom, jak komplikovaný obor to je, jak potřebný obor to je, jak strašně podfinancovaný je a jak bychom měli být rádi, že máme lidi jako je doktor Nešpor. Ne si z nich dělat prdel. Ovšem dneska je to ještě o něco horší, protože množství lidí a množství influencerů, kteří jsou na internetu, se jako znásobil neskutečně krát. To je fakt, protože spousta lidí se zhlídne v tom, že jsou to easy money, ale pokud něco bereš opravdu seriózně, a bereš to opravdu jako poctivě, tak vlastně zrovna YouTubing, streaming, uh, influencing jako takovej, nejsou úplně easy money. Teďka pozor, tohle toto si celý nepleťte s partou šašků na TikToku, kteří jedou cringy stav a absolutně nechápu, proč jsou populární, jak jsou populární. Vy jeden bankrotář, Viz jeden, co má mozek hladkej, jak kulečníkovou kouli, a tak dále, a tak dále. A máte mnohem větší tendenci vzít někoho a prostě si z něj dělat legraci na internetu, protože řekl nějakou jo. blbost nebo udělal nějakou blbost. A jako si v tomhle reakční kanály můžou hrát na nějakou jako internetovou policii, která jako kontroluje, co se děje a pak ty lidi vyhlašuje na internetu. tak... To je právě problém toho, kdy to přestane být zábava, a začne to být právě ten problém té internetové policie. Jo, kdy to přestane být eh, takový to vyhlašování, a reagování na nějaký obsah, ale začne to být formou mravokárství a formou přetvořování té společnosti kolem sebe. Pak nastává opravdu velikánský problém. Jako super, to je sice jako parádní, ale stavit se do té role je dost nezodpovědný. Hlavně, když právě nemáme vůbec celý obrázek toho, o co vůbec jde. A... Přesně, pak to může zavánět spíš jenom šikanou. Což e, máme pár zajímavých příkladů v rámci šikany kyberšikany, ale k tomu se ještě dostaneme. Teď mluvím v kontextu Kerry Kirsten a toho, co se děje posledních pár dní, protože já se přiznám, že já ani pořádně nevím, co se děje. Já vím, že je tady drama ohledně Kerry Kirsten a jejich bývalých přítelů. To ani vědět nemůžeš, protože tu pravdu znají jenom Kerry Kirsten a její bývalí přátelé. A to je celý. Jo? A do té doby, dokud nebudeš umět číst myšlenky, tak nepomůže ani detektor lži. Ale spousta lidí si o tom dělá svůj obrázek v návaznosti na něčí research. A třeba v mém případě to byly hlavně dojmy na to, jak se kdo vyjadřuje. A osobně sám si netroufnu říct i tak, kde by třeba mohla být pravda. Které je fakt komplexní. Je to hodně zamotaný. Je to příběh tří lidí. Tři lidi se vzájemně osočují. Je to zamrtaný do toho bodu tam je i domácí násilí a ale... evidentně i nějaký finanční podvody. A právě proto bych se nikdy nestavil do role člověka, který bude se k tomu nějak vyjadřovat, a snažit se hrát si na chytráka, který tomu rozumí, když o tom vím úplný. Nicméně, já jsem se takhle taky vyjádřil. Můžu si myslet, co chci, ale jaká je faktická pravda, nikdo nevíme a je to mezi něma. A vlastně by to i mezi něma mělo zůstat, jo? Ale to je zase problém moderního internetu, jestliže ty jdeš z kůží na trech a otevřeš to svý soukromí, nesmíš se divit, že do toho soukromí někdo bude šňupat. Ale takhle reakční kanály neuvažujou. Vy chcete být prostě první. První, kdo to přinese těm lidem. A je vám úplně jedno, jaký dopady to bude mít. Jo, což třeba znamená, nechci se zastávat bajera, ale e, Bayer dostal strašně moc bídy. Proč? To je strašně jednoduchý. Protože Kerry prostě něco řekla. Bez fotek, bez důkazů, prostě jenom něco řekla. A ono to tak vypadá, že neřekla úplně pravdu. A přesně tak jsme se zamotali do prostě světa lidí, jako jsou Sibiřani a Czech který jsou schopní vám tam nablejt úplně první věc, která je napadne. Ano, jak Sibiřan, tak Czech Cloud to toto zvládají a zvládali v bravurním gustu a gestu. Czech Cloud, VTF, to vysnad každý čete a Sibiřan je to šlajska A hotovo. Teď nemyslím zrovna problém Kerry, jo, teď myslím obecně to řešení a stavění se k nějakému problému. Hotovo prostě. Aniž by si o tom něco hledali, aniž by si doplňovali ty střípky, kterým udělají celý ten obrázek. Jo, tady bych troši linku nesouhlasil, protože vezmu v potaz třeba steje, vezmu v potaz zrovna u té Kerry toho Siba, a jsou to, nějaký research tam byl a víceméně oni toho docela hodně rozklíčovali v návaznosti na několik podcastů, na několik ukázek z komunikace a podobně. Jo, a toto je taky zase jako hodně rychlý souzení. Každý má nějaký svý nevýhody, každý má nějaký svý pozitivá, zároveň negativá, jako reakční kanál, nebo jako youtuber, nebo jako streamer. A každý má svoji slabinu. Sibiřanova slabina jsou šlajsky je to prostě ublížený chlapeček přesně v tu chluku, kdo jde na holky. Jo? Konkrétně na holky, který s ním nespí. Nedej Bůh možná i na holky, který s ním spí. Čeklaudův problém je e, doslova a dopísmené neznalost. Neznalost a ještě do nedávna, doufám, že už to tak není, že šel do sebe, to byla neochota si cokoliv dohledat, najít si to a naučit se to. Třeba stej, měl problém dětské naivity. Teď v poslední době, když koukám na steje, mě ten borec strašně baví. Neomluvil bych se mu za tu reakci, kterou jsem na něj udělal, protože to tehdy byla fakt dětinská, hloupá a trapná reakce. Nebo reakce. Hloupý, dětinský a trapný video, který bylo vtipný tak maximálně pro desetiletý děti, a to ještě při dobré vůli. Ale když ho vnímám dneska s odstupem, ten borec točí úplně jinak, mluví úplně jinak a myslím si, že s tím ostupem času, kdy já jsem na něho točil první reakci a kdy on se o mě vyjádřil velmi vulgárně, tak s tím ostupem času, kdyby jsme si dneska sedli na kafe, tak nebude mít potřebu se omlouvat ani jeden. Prostě se to řeklo, hej, jdeme dál, pšku, je to pryč, to odnesla voda. Tak si dokážeme sednout na kafe a v pohodě si pokecat. Aniž by si udělali nějakou vlastní rešerši, která by jim pomohla to líp celý pochopit. Ne, jde prostě o to zapnout kameru a říct tu první věc, kterou si myslím. Což vede k úplně mylným představám o tom, že jako rozumím té situaci, že do té situace můžu kecat, že nějaký ty lidi můžu hodnotit, když už jde třeba o fakt seriózní témata, u kterých je potřeba mít nějakou expertízu toho daného tématu nebo případně si nějakého experta třeba pozvat, nebo si udělat tu vlastní rešerši a správně zhodnotit třeba nějaký data nebo studie, které si k tomu najdu. A tak ono je zase na druhé straně mnohem jednodušší chytit Adélu, trošku ji povláčet, protože na jedné straně jeden chybný bod dělí Adélu od toho, aby neměla v občanku, jo. a je to tím pádem strašně jednoduchý terč našití do toho člověka, protože se nemá jak ubránit. Ne, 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 omlouvám se, omlouvám se, to samozřejmě nenarážím na Sibířana. Sibířan si přece vybírá uh, svý, uh, svý terče tak, aby ty terče byly schopny reagovat zpátky. Sibiřan přece se s každým hádá a každý, kdo na něho reaguje, tak reaguje on na něho. Ale dělá to každý, dosvědět jsme ne každý reakční kanál šil nebo šije do Adély ani já jsem si neodpustil, myslím, aspoň jedno video. Ale jenom v tom případě, kdy se to dotklo toho mý, mýho úzkého záběru na druhém kanále. A tohle nikdo dělat nebude, protože je to strašně moc zbytečně komplikovaný a bolela by z toho hlava. Ovšem ty lidi mají svůj following, <laughs> nějaký svoje fanouškovský Jasně? základny a těm to budou takhle tlumočit. Ale nějaká iniciativa si dohledávat informace a nějak se v tom třeba vzdělávat tam prostě není. Ale jo, je, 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 je. Hele, tentokrát se musím zastát, zastat jako víceméně hodně reakčních kanálů. Je tam ta tendence dohledávací si informace. Každopádně občas u některých reakčních kanálů, byť ty informace mají a dohledají, tak tam není moc tendence s nima pracovat validně a transparentně. A nebo tam nastupuje prostě fakt neznalost a takový to nahazování osobních dojmů a to ví přece každý, že kočka dělá kňa a Gimple nekončí maturitou a tak dále. Tam prostě není. A v tu chvíli je to strašně nezodpovědný jednání ze strany prostě youtubera, streamera, influencera a tak dále. Ty lidi nejsou novináři, takže evidentně nemají žádnou jako etiku, který by se prostě drželi. Ten novinářský kodex vidím jako velký problém v určitých tématech, ano. Já sám se ho nedržím úplně, a vím, že jako prostě hle držet se novinářské etiky a novinářského kodexu je fakt dost těžký. Je to fakt dost těžký. Takže ano, tady bych zrovna mohl souhlasit. V případě mluvení o nějakých citlivějších tématech, ale tím víc by se měli mít na pozoru, co vůbec vypustí na ten internet. Já třeba si nesleduju, protože to není věc, kterou bych prostě chtěl sledovat. Jestli někdo chce, tak je to naprosto jejich právo a já za to Jasně? nebudu soudit. Já taky nebudu říkat, nesledujte si ale rovnou a na rovinu řeknu: neberte každý jeho slovo jako stoprocentní čistou pravdu. To neberte u žádného kanálu, u nikoho. Doslova jsme ne nikde u nikoho neberte cokoliv jako čistou pravdu. Vždycky si ty informace zkuste dohledat, udělat si na to svůj názor, udělat si research a pak zvážit, jestli vůbec má takový modle kanálu smysl věnovat další pozornost. Ale já to na druhém kanále, kde mám 53 tisíc odběratelů, učím lidi už dlouho. Pochybuj, hledej, nevěř ani mě, prostě si to zjistí sám, nevěř nikomu. Tady máš informaci, ověř si její pravdivost. Ale mám třeba přátelé, který právě si běžena třeba, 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 třeba sledujou a když prostě pak jdu třeba kolem a uvidím, jako co tam jako sledujou a uvidím jako ústřižek toho videa a nějakého třeba jeho vyjádření, tak si říkám, když to je úplná zhovadilost, co ten člověk právě pustil z pusy. A samozřejmě, to hlavní, co takový člověk udělá, je, že tam si připraví nějaký pomyslný, velmi tenký štít toho, že jako: Takhle to já vidím, tohle je jenom můj názor. To je jenom můj postoj, na ten mám právo, ano, A ano. Jako to, neberte jako fakta, tohle já vám tady jenom takhle prezentuju, ale to je jenom jak já to vidím, ale to jak já to vidím, říká člověk, který má fakt velkou základnu a který zároveň jak to vidí, vidí velmi komplikovanou věc, velmi jednoduše. A to je problém obecně, to je špatné diskuze, to je špatné argumentace. Zjednodušování, to je Sibiřanová specialita. To je specialita spousty buď to motivačních kanálů nebo reakčních kanálů. je Zj extrémní zjednodušování. U motivačních kanálů to extrémní zjednodušování zachází tak daleko, že z žen dělají objekty, které jsou tak hloupí, že dělí muže jenom na dvě skupiny. U reakčních kanálů to zjednodušování je až takový, že ženu přirovnají k dealerům návykových látek. Jo? No a další potom je právě k tomu uvádění extrémních příkladů, aby to zjednodušení vyšlo ještě, ještě voto to tak uvedeme extrémní příklad, jakože srovnám ženu, která má o f s někým, koho odžiješ na dětské houpačce. To je specialita Sibíře na tohle toto, doslova do písmene. To je hrozný hrozný spodek fungování lidské mysli. A to je hodně nebezpečný. Pokud hodláte mít reakční kanály jak nějaký způsob, jak se možná vyznat v internetovém dramatu, který vás zajímá a už ho nestíháte sledovat, jasně, to je naprosto v pořádku a naprosto to chápu, takhle proto vůbec jako vzniká velká spousta reakčních kanálů. Ale bráte lidi jako nějaký vzory toho, jak si mám tvořit obrázek o situaci nebo jak si mám tvořit názory na nějakou situaci nebo nějaký problém, to prosím ne. Dívejme se na reakční kanály, ale neposlouchejme je, neřiďme se jejich úsudkem, neberme je jako nějaký modly toho, jak máme si tvořit názory. Amen, podepisuju. Samozřejmě odkaz máte dole pod videem. Uh, myslet si, že ten reakční kanál to s tebou myslí nejlíp, že ti předává Životní filozofii, kterou ty se máš řídit, je největší blbost. Jasně, podívat se, zasmát se lidské hlouposti, lidské naivitě, kde čemu. Ano, to je v pořádku. Přebírat názory toho reakčního kanálu za svý je ta největší ovcoidní možná hloupost. To je prostě absolutně blbý. Názor jednoho člověka když formuje názory stovky a tisíců a desítek a stovek tisíců lidí, to je fakt problém. To problém, když sám ten tvůrce má nějaký svůj nevyřešený vnitřní problém, který si právě léčí třeba na těch holkách s of, s nebo z, podle toho, jo, tam potom fakt může vzniknout u jedinců řekněme, s menší sebedůvěrou, s menším levelem schopnosti pochybovat, doslova fanatická církevní závislost na projevování a protlačování názoru toho reakčního kanálu. To je absolutní blbost. To je absolutně, absolutně prostě nesmysl. Tohle fakt nedělejte. Dramata, zprávičky, zdění po internetu, to všechno je OK. Ale já když třeba vynechám si Byřana, když vidím některý kanály, který se živí jenom na tom, že nonstop kontinuálně plivou na šopaholik Adélu. A vydělávají na tom strašný ranec a lidi tam chodí bej toxičtí do těch komentářů a úplně ji zandávat a vyhlašovat ji. mě to přijde zbytečný, trapný a úbohý. Jo? Tak dlouho z někoho děláš Odpad, až se tím odpadem sám staneš. Co vy na to? Co si o tom myslíte? Je to pravda nebo je to blbost? Pravda nebo fikce? Samozřejmě se vším respektem. Mějte se, čau.